Já vám přeji krásný podvečer u dnešního živého vysílání, které je na téma kvantový skok a jeho souvislost se zákonem přitažlivosti. Já vás všichni srdečně zdravím, počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte, že naše technické spojení funguje, a hned potom bych začala o dnešním tématu, které mi přijde poměrně zásadní, protože se ve vašich e-mailech na něj často ptáte. Já vám na úvod řeknu pár informací k mojí knize, řeknu vám pár novinek, o kterých bych se vám ráda zmínila, a hned poté bychom se teda vrhli na to téma, které vám avizuju hned v úvodu tohoto videa. To znamená na kvantový skok neboli na urychlovače v tvoření v zákonu přitažlivosti. Nejdřív bych vám chtěla teda říct, že vy všichni, kteří jste si objednali knihy zdarma, pouze za poštovné, tak už se konečně dočkáte. Chtěla bych se vám ještě jednou od srdce omluvit za to zpoždění, které máme díky tiskárně, protože jak jsme navyšovali množství objednávek, nejdřív to bylo 5 000, pak to bylo 10 000, teď už to je 14 000 knížek a nečekali jsme zkrátka tak velký zájem, tak tiskárna nám samozřejmě, je to logický, posouvala termín dohotovení. A protože knížky k vám jedou z tiskárny až z Brna, tak je samozřejmě vezeme v kamionu naráz. Takže se ještě jednou tímto omlouvám za zpoždění avizovaných knížek a chtěla bych vám říct, že 7. nebo 8. teďko září je dokončen tisk veškerých knížek a hned poté jedou knížky do Prahy a my je začínáme v polovině měsíce rozesílat na vaše adresy. Takže vy, kteří na knížky čekáte, tak ještě jednou děkuju za vaši trpělivost. Vy, kteří knížky nemáte, tak si je budete moci ještě objednat. Dávám odkaz k záznamu tohoto videa. Takže pokud ještě nemáte knížku Detoxikuj život, asi značka, tak budete mít možnost. Druhá věc je, kterou bych vám chtěla říct, zahrnuli jste mě e-mailama, že moje hostování v pořadu Dušeka je vyprodané. Já to vím, já jsem tady na stránku Detoxikuj život dávala link, abyste mohli přijít do divadla Kampa, kam mě pozval Jára Dušek 8. října tohoto roku. A představení se opravdu poměrně rychle vyprodalo, takže já jsem nyní v jednání s produkcí divadla, jestli nám uvolní ještě pár lístků nebo pár míst navíc, abych vám je mohla nabídnout tady do naší komunity. A vy ostatní nemusíte být smutní, pokud tedy byste to rádi viděli, tak znova dám to i k tomuto záznamu vysílání, ale už to tu máte, myslím, i ze včera. Je zde link, na kterém to vysílání poběží živě a online. Akorát bych vám chtěla teda říct, že toho 8.10. od 7:30 je nutné se na to dívat, protože ten link opravdu funguje jenom v reálný čas toho vysílání. A až poté zhruba po ukončení toho pořadu, za 2 nebo 3 dny, to bude v záznamu na YouTube divadla Kampa. Takže to jsou informace ještě k hostování u Járy Duška. Třetí věc, o kterou bych se s vámi chtěla podělit, je, že pro vás připravuju nový webinář, který bude jako vždycky zdarma a kde vám opravdu do detailů rozeberu, jak najít záměr, protože mi chodí dotazy, vidíte to i ve skupině Detoxikuj život, kde se ptáte, já se necítím dobře, já se vlastně cítím úplně na nic, já se cítím špatně, ale já zkrátka nevím, jak z toho ven, nevím přesně, co chci, nebo nedokážu úplně uchopit, co chci. Takže jsem se rozhodla tomu věnovat 1,5 hodiny až 2, až možná 2 hodiny trvající webinář a věřím, že do 14 dnů ho zveřejním tady na stránce Detoxikuj život i ve skupině a budete mít možnost se na něj podívat a budete mít možnost tam v rámci takového praktického cvičení krok za krokem si během 14 dní ten vlastní záměr najít. Takže to jsou novinky na úvod. Já jsem moc ráda, že jste tady, že jste přišli na vysílání. Měli jsme takovou, chtěla jsem říct menší, ona to moc malá pauza nebyla. Byla to několika týdenní pauza. A já věřím, že na vysílání opět budete chodit a budou pro vás přínosem.
To dnešní téma, o kterém bych chtěla mluvit, se týká kvantového skoku. Ono, když se mluví o kvantovém skoku při praktikování nebo při učení se vědomého vytváření si reality, tak je třeba říct, že to lze přeložit velmi jednoduše. Je to prostě rychlá blesková změna. Kvantový skok zní možná honosněji, hodně lidí to rádo používá, hodně lidí ten kvantový skok má pocit, že v sobě nějak probudí, podpoří meditací, vizualizací a tak dále. Ano, to jsou všechno podpůrné metody, ale to jádro jako této věci je úplně někde jinde. Takže my se dneska podíváme na to, o co přesně jde. Řeknu vám, proč já zrovna nejsem fanouškem kvantových skoků a proč si myslím, že ta cesta není úplně jednoduchá. A zároveň vám dám určité tipy, díky kterým vy můžete svůj vlastní život tvořit vědomně účinněji, netvrdím, že rychleji. Tak a můžeme začít. Ve chvíli, kdy my se podíváme na kvantový skok, tak opravdu jde o to, že to je změna. Představte si, že byste měli něco změnit rychle, něco měnit zásadně, prostě bleskově. Je to jako kdybyste chtěli něco měnit z bílé na černou. Nejsou tam žádné odstíny mezi tím, není tam žádná delší cesta, je to takový ostrý řez. Když se lidi uchylují ke kvantovému skoku? Víte, my když jsme v nějaké krizi, když se potácíme na hranici nějakého našeho duševního klidu, nějaké psychické vyrovnanosti, tak vždycky přemýšlíme o tom, že bychom chtěli všechno změnit hned. To znamená, většina lidí říká, ty jo, já bych chtěla, aby to teda od zítra bylo jinak. Tak já zkusím od zítra změnit tohle, tohle, tohle a tohle. A máme pocit, když si třeba přečteme nějakou knihu, nebo vidíme nějaký pořad, nebo projdeme nějakým kurzem, že jsme schopni tu změnu udělat velmi rychle. Že jsme schopni zkrátka zásadně změnit náš život. A neuvědomujeme si, že aby ta změna, kterou my chceme vidět v tom vnějším světě, kterou my chceme registrovat v tom našem životě, byla opravdu reálná, aby byla cenná, hodnotná a trvalá, tak je potřeba napřed udělat jiné dva skoky. Ten první skok je pocitový a ten druhý skok je vibrační. A pokud my si neuvědomíme, že tyto dva skoky jsou naprosto primární, tak se nepohneme ani o píď a můžeme si v uvozovkách kvantově skákat, jak chceme a ta naše změna vždycky vydrží 2 dny, 3 dny, někomu týden, měsíc a zase budeme zpátky v těch starých kolejích. Co to je ten pocitový skok? Víte, pokud my máme nějaký záměr, pokud my si myslíme, že víme přesně, co chceme, tak my velmi často máme jakoby pocit, že jsme dobře zaměřeni. To znamená, myslíme si, že se zaměřujeme na zdraví. Nebo myslíme si, že se zaměřujeme na majetek. Na to, že chceme něco mít. A vůbec si neuvědomujeme, že my se podvědomně zaměřujeme úplně na něco jiného. To znamená, ano, my toužíme potom, abychom byli zdraví, ale naše myšlenky se točí kolem toho, že se bojíme, aby se naše nemoc nezhoršila, aby nějaká nemoc nepřišla, aby jsme si nezlomili nohu, nebo s majetkem, bojíme se, abychom neschudli, nebo abychom se nepropadli ještě do větších dluhů, a tak dále, a tak dále. Zkrátka, ty naše myšlenky v nás nevyvolávají pocitově rovnováhu. To znamená, pokud necítíte při vašich myšlenkách, které se vážou k tomu, co chcete, bezpečí, očekávání a nadšení, tak nemůžete udělat pocitový skok. Pokud cítíte strach, obavy, rezignaci, napětí, úzkost, stres, tak první, co je, se musíte opravdu vyladit, abyste se z těchto emocí posunuli do těch jiných emocí. To znamená, první je bezpečí. Musíte se cítit bezpečně, ne úzkostně, ne v ohrožení.
Druhá věc je z bezpečí, pak klíčí, očekávání, inspirace, nadšení. Někam se jakoby posouváme k tomu, co chceme. Teď myslím v hlavě, pocitově v naší hlavě. A pak přichází prostě taková ta, já bych řekla, takový ten gejzír toho našeho nadšení. A ve chvíli, kdy my jsme emočně v tomto rozpoložení, tak jsme schopni udělat obrovský pocitový skok. A pravda je, že tento velký pocitový skok, pokud se dokážete do tohoto emočního rozpoložení dostat, můžete udělat během pár hodin. Někdo na tom pracuje půl roku, někdo několik měsíců, ale lze pocitový skok udělat velmi, velmi rychle. Záleží na každém z vás. A po tom pocitovém skoku musí přijít vibrační změna, jo? Protože pokud vy uděláte pocitový skok, tak se začne měnit vaše vibrace. Začne se měnit vaše energetické pole a děje se to velmi rychle. A pak záleží na tom, jak dlouho vy tu vaší prospěšnou emoci nebo ty prospěšné pocity dokážete udržet. A čím díl je udržíte, čím díl dokážete to nadšení, takovou tu jakoby náladu, kdy jakoby se chvějete takovým tím očekáváním, takovou tou inspirací, čím déle to v sobě dovedete kultivovat a čím déle to v sobě dovedete udržet, tak se začne tím za mnohem kratší dobu měnit vaše energetické pole. A ve chvíli, kdy vy uděláte ten pocitový skok, navážete na to ten vibrační skok, tak nemáte potom problém udělat kvantový skok, to znamená obrovskou změnu, která se začne propisovat do materiálního světa. Co je důležité? Víte, důležité je hlavně uvědomění, že když se cítíte opravdu zle a máte pocit, že něco v hlavě vytváříte, začnete se emočně přelaďovat, začnete teda se vibračně automaticky nalazovat na to dobré, na to prospěšné, na to, co funguje, tak je dobrý si nepřipouštět myšlenky typu, že ty změny prostě kolem sebe nevidíte. Protože to, že je nevidíte, to, že nevidíte ještě zlepšení partnerských vztahů, zlepšení finanční situace, zlepšení zdraví, to neznamená, že již to zlepšené není na té vibrační úrovni. Zkrátka takový ten otisk tady v té materii je vidět až jako poslední. A vy musíte ten pocit, který vy většinou máte, až když to v té materii vidíte, mít předtím. Takže ještě jednou, když se emočně dokážete dostat do pocitu a do nálady, že máte to, co si přejete, hlavně, že máte z toho ty pramenící pocity, tak velmi rychle se ten proces spustí a pak opravdu můžete udělat kvantový skok a ve vašem životě se začnou dít obrovské změny. Proč to nedoporučuju, nebo proč si myslím, že je lepší opravdu postupovat pomaleji? Víte, jsou tady dvě rizika. To první riziko je, že ten člověk takhle rychle se zkrátka v tom pocitovém dobrém rozpoložení neudrží. A čím víc to zkoušíte a čím víc vám to nejde, tak je to pro mnohé lidi strašně demotivační, takže oni si pak řeknou po třetím neúspěšném pokusu, tak jako mě to nefunguje, a leckdy se na to vykašlou. Druhý riziko, to mi přijde mnohem horší a zásadnější, je to, že ve chvíli, kdy se vám to povede a k tomu kvantovému skoku dojde, tak začnou se kolem vás bořit zdi, a to doslova. To znamená, pokud vy něco ve vašem životě chcete a existují tady vibrační cesty, protože vy nemůžete říct, jak se to stane a kdy se to stane. Jo? Vy to chcete rychle. Tudíž nastartujete kvantový skok, fajn, bude se to dít rychle, ale už nemůžete ovlivnit, jakým způsobem se to bude dít. A pokud se něco začne dít rychle, tak se ve vašem životě můžou překotně dít věci, na které nejste připraveni. To znamená, můžete například toužit po tom, abyste žili v harmonickém partnerském vztahu a měli hmotné zajištění, které vede k pocitům svobody. Dejme tomu. A třeba vaše reálná situace je, že máte klasické zaměstnání, vycházíte v pohodě, ale od výplaty k výplatě a žijete ve vztahu, který je trvalý, ale necítíte se v něm úplně fajn. A ve chvíli, kdy opravdu vy se dokážete pocitově přeladit
a spustíte pocitový skok, na něj se naváže vibrační skok a spadnete do kvantového skoku. Tak to, co se běžně děje třeba 2-3 měsíce, se vám může dít 2 týdny a můžete přijít o toho partnera, s kterým to tak úplně neklape. Myslím přijít, jako že třeba on si někoho najde, ale vy nejste úplně na toto teď připraveni, takže vás to nějak zasáhne. Jo? Můžete přijít o zaměstnání, protože ten vesmír, ta energetická jakoby vibrace se vás bude snažit natlačit na tu cestu, kde najdete to, po čem toužíte. Ale ty jednotlivý kroky, to, co se bude dít po té cestě, se vám opravdu vůbec nemusí líbit. A hodně lidí říká, to nevadí, hlavně ať už rychle mám to, co chci. A neuvědomuje si, že ve chvíli, kdy se to začne takhle rychle kolem vás bortit a měnit, tak ty změny, byť třeba vy je ve svém životě chcete a nemáte zájem o to, co ztrácíte, tak stejně to na vás nějak emocionálně dopadá, doléhá. A v tu chvíli to znova začne ovlivňovat vaše pocity, vaše myšlenky. A vy znova spustíte ale jiný pocitový skok, z něj jiný vibrační skok a můžete se dostat do obrovského kvantového kolotoče, který s váma bude mávat doleva doprava, protože neudržíte ve chvíli, kdy se to začne bořit, tu neochvějnou radost. Takže z mého pohledu, pokud si věříte, že to udržíte, tak fajn, tak to vyzkoušejte. Ale pokud víte, že opravdu vaše nálady kolísají, vaše pocity kolísají, že máte problém zatím říkám, na té startovní čáře, s vědomým tvořením i v tom pomalém ranku, kdy se snažíte například udržet si prospěšné myšlenky a eliminovat ty negativní, tak bych do toho zatím nešla, protože se opravdu můžete dostat do neskutečného chaosu. Takže toto je takové velmi, velmi základní, ale věřím, že srozumitelné vysvětlení kvantového skoku, od kterého každý většinou očekává něco obrovského a ve chvíli, kdy se ty věci začnou dít, tak se ty lidi zaleknou a většinou v jejich životě vypukne neskutečný chaos. A ještě jsem k tomu chtěla říct, že my většinou, když naskočíme na tu cestu toho vědomého tvoření, tak my dokážeme jakoby sami sebe stabilizovat a dokážeme hodně věcí si uvědomovat, zvědomovat a začneme být přínosem pro ostatní. A uvědomujeme si malé nuance, které při tom kvantovém skoku vůbec nemáte čas registrovat. Jo? Uvědomujete si například sílu vašich slov. Uvědomujete si zdrobností, které se vám každý den začnou dít, sílu vašich myšlenek, hodnotu sama sebe a hodnotu jiných lidí a hlavně, jak jiní lidé začínají vnímat tu vaši hodnotu, zkrátka tu sílu vašeho bytí. A pokud vy tady ty malé niterné fáze zkrátka přeskočíte a řeknete si ne, já to chci teď hned, chci harmonický partnerský vztah a tohle, a budete ignorovat všechny ty kroky předtím, tak se vám to může povést, ale to, co půjde zatím a to, co budete muset přitom zažít a vydržet, vás může hodit zase pěkně rychle na úplný začátek. Takže to je v základní tezi to, co bych vám ráda řekla o kvantovém skoku. Já vám teď na toto téma píšu obsáhlý článek, protože mi přijde, že toto téma je hodně často skloňovaný, ale málo kdo o těch rizicích mluví. Ono velmi líbivě vypadá napsat někam na video anebo na článek kvantový skok a změníte svůj život velmi rychle. Ano, je to líbivý, dobře to vypadá, dobře to zní. Každý ho to chytne mnohem víc, než když řeknu kvantový skok je riziko, postupujte pomaleji. Ale z mé praxe, z toho, jak s tím pracuju, jak jako nějakým způsobem to roky zkoumám a dávám dohromady, to opravdu ustojí málo kdo, tak aby s tím ve finále byl spokojený. Takže budu se na vás těšit zase zítra. Hned zítra dostanete další živé vysílání. Budu vám ještě dneska večer avizovat tady na stránce Detoxikuj život, v kolik bude hodin a jaké to bude téma.
Záznam tohoto vysílání najdete jak tady, tak na mém YouTube kanálu. A zároveň bych vás chtěla poprosit, pokud vás napadá téma, které je pro vás zajímavý, který ještě jste nenapsali do příspěvku ve skupině, kde jsem se na to ptala, nebo třeba ve skupině nejste, napište mi to i pod záznam tohoto videa, abych mohla udělat vysílací plán na celý měsíc září a říjen. Budu se na vás těšit, jsem moc ráda, že jste přišli. Věřím, že to pro vás mělo nějakou výpovědní hodnotu. A na ty z vás, kteří přijdete osobně, se budu těšit i v divadle, na Dušika, na ty z vás, kteří jste to nestihli a budete v online přenosu, tak jsem nezapomněla a pokud tam budete pak psát svoje komentáře, tak já vám k něm ráda napíšu odpovědi, to samé na vaše dotazy. Tak jo, jsem moc ráda, že jste a mějte se krásně.